Budova hotelu Máj vznikla podle projektu Jitky Pacákové na základě urbanistické studie architekta Václava Krejčího a spolupracovníků. Ten byl také autorem sousedního sídliště Severní terasa. Objekt hotelu byl zprovozněn v roce 1988 a měl kapacitu 218 lůžek. Pokoje byly v 10podlažní panelové části, společenské a reprezentační prostory pak v přízemní části objektu. Stavba hotelu byla jednou z mála realizovaných částí plánovaného rozsáhlého obchodně administrativního areálu, který měl propojit historický střed města s novými sídlišti na Severní terase a vytvořit tak pomyslné nové centrum města. Jeho součástí měla být i řada dalších budov, jako objekt Akademie věd, Vysoká škola, gymnázium nebo planetárium. Hlavním plánovaným objektem měla být obchodní a kulturní budova, jejíž torzo, známé jako sektorové centrum, bylo zbouráno teprve nedávno a nekoncepčně nahrazeno sportovním areálem, kterému chybí jakákoliv souvislost a propojení se sousedním sídlištěm. Změna režimu, úbytek klientely a nepovedená privatizace pak přinesly i zánik samotného hotelu, který se stal cílem bezdomovců a několikrát dokonce vyhořel. Vedle zbourané ruiny sektorového centra tak vznikla ruina nová, na jejíž demolici obávám se budeme asi ještě dlouho čekat. Zajímavé území v blízkosti centra města s atraktivními výhledy na Labské údolí tak zůstává bohužel stále nevyužito, což je jistě velká škoda.